Ahoj, asi mě všichni znáte, kdo mě nezná, tak já jsem Ondra Machar a dneska bych vám teda rád pověděl o nástroji, který jsem si postupně vyvinul k tomu, aby mi pomohl při návrhu webu. Říkám tomu Nodo, to je nějaký UX framework, to znamená nějaký pracovní rámec. Vašek se mě dneska dobře zeptal, abych mu to popsal jednou větou, což byla poměrně výzva. Zkusím to zreprodukovat, i když nevím, jestli to pochopil, když jsem to řekl. Nevím, jestli jsem to zvolil správně. Slyšel šum. Jo. No v zásadě, co to je? Je to prostě nějaký soubor papírových šablon, který mě provázejí projektem návrhu webu. Prakticky od toho počátku, kdy sedím s klientem a povídám si s ním, přes nějaké definování cílových skupin až po wireframe. A potom, když se předsvaknu do role grafika, tak mi to poskytuje nějaký vstupy informační, ze kterých můžu vycházet. Víc asi potom už v prezentaci, ale abyste si to mohli rovnou i prohlídnout, došahat, tak vám tady pošlu celou ten soubor těch šablon, který si to prohlídnou. Asi z začátku nebudete hned vidět, o co tam jdou, ale postupně to bude jasnější a jasnější. První otázka je proč. Proč vůbec jsem si něco takového vytvořil, když přece existuje už spousta osvědčených postupů, když se můžu podívat na to, jak to dělají jiní a postupovat stejně. Ten důvod je v podstatě jednoduchý. Prvním důvodem je, že jednak jsem designér, to znamená, že navrhuji řešení pro nějaký problém, který řeší klient. Zároveň jsem v uvozovkách copywriter, říkám v uvozovkách, protože nejsem čistý copywriter, nemám úplně tak hluboké znalosti, abych si mohl dávat tuto pozici, ale přece jenom nějakou část z té práce copywritera dělám, navrhuji obsah, dost často píšu i texty, no občas tam i zůstanu. Zároveň jsem ještě i grafik, to znamená, že teda nakonec navrhnu pro to všechno i vzhled. No a z tohohle všeho se dá asi odvodit, že jsem taky schizofrenik s nějakým asi masochistickými choutkama, protože si toho nakládám dost, ale právě to mě přivedlo k tomu, že jsem si potřeboval pro všechno tohle vytvořit nějaký vlastní postup, protože pro každou z těch pozic můžu najít nějaký pracovní postup, ale nikdy nebudou na sebe navazovat, protože vždycky dělal někdo jiný. Jako designer se dívám na to, jak dělá věci Zurb. Jako copywriter se dívám na to, co říká Gar Reynolds o prezentacích. Jako grafik pocházím samozřejmě nějaký galerie, Turntab zase od Zurbu. No a tohle všechno na sebe úplně hezky nenavazuje. Proto jsem si za ten čas, co dělám všechny tyhle tři pozice, vytvořil něco vlastního. To znamená, mám svou hlavu, ne úplně se vším, co říkají ti ostatní, od kterých jsem se učil, jsem souhlasil, s něčím ano. No a proto jsem si potřeboval ty části, které jsem se naučil a ty, které jsem si tak nějak navrhnul, vymyslel sám, spojit a vytvořit si něco vlastního. Asi důležitý je, že jsem si na začátku musel stanovit jasně, jaká je ta moje filozofie, ze který by celý ten framework měl vycházet. Principy, na kterých by se mělo všechno v podstatě stavět. Prvním bodem je, že věřím, že vždycky je lepší soustředit se na jeden konkrétní cíl. Ne na obecný cíl, který je úplně nejvýš, ale na ty cíle, které jsou pod ním. To znamená, když chci výjít na nějakou horu, tak si nejdřív musím stanovit, kam jsem schopný dojít třeba za dnešek. Když vím, že chci za dnešek dojít až tamhle třeba do půlky hory, tak ale taky musím vědět, že někde obědvám a že musím v půlce se zastavit a že musím si určit, kam chci dojít v té půlce dne. No dojdu až v podstatě k tomu, že abych ušel půl metru, tak musím udělat krok. A to je vlastně ten prvočíslový cíl. A tohle je jakoby součástí filozofie. Teď to zní trošičku divně, ale když bych to převedl třeba na web, tak já vím, že chci prodávat produkt. Musím se zeptat, pro koho ho prodávám. To je další cíl, musím zjistit, komu ho prodávám. Když zjistím, komu ho prodávám, tak co ten produkt prodá. To znamená, musím zase řešit obsah.
Když řeším obsah, řeším, jaký tam na tom webu budou stránky, co bude na té stránce, jaký tam budou bloky, jaký informace budou v tom bloku. A takhle se postupně propadávám ve struktuře a dostávám se až k tomu úplně základnímu cíli. A právě to je podstata té filozofie. Vždycky se soustředím na to, abych nejlíp udělal ten nejmenší cíl s vědomím toho nejvyššího cíle. Právě proto se to jmenuje Nodo. V japonštině to znamená soustředěnost, nazval jsem to tak. Asi hlavně proto, že jsem tou dobou četl knížku Presentation Zen Okara Reynoldse, který tam hodně používal nějaký japonský názvy a celkově se odkazoval na hodně principů ze Zenu, ale to oslovilo a kroužek, který u Noda vychází tak trochu i ze toho sushi, protože to je přesně ta koncentrace. Chtějí, abyste měli absolutní požitek z jednoho kousku jídla, tak ten kousek jídla zabalí do toho dobrýho, do té dobré reže a ještě do té vrstvy, té řasy. Další bod té filozofie je, že je lepší navrhovat weby na papíře. Je to lepší, protože když byste to všechno dělali na počítači, to znamená nejenom tu grafiku, ale všechno od toho počátku, to znamená od toho přemýšlení, od kladení otázek, od prostě těch person, tak tam je problém, že vy máte ruku na myši a všechny myšlenky, které chcete nějakým způsobem sformalizovat, jdou přes hlavu, přes ruku, přes myš na počítač, kde se to nehejbe úplně stejně, jako vy hejbete rukou. To znamená, že část vaší mysli už věnujete úplně něčemu jinému. Takže tohle je jeden z principů pryč od počítače, navrhujte na papíře a pak to, co jste navrhli, jděte sformalizovat na počítač. Protože prostě zase klientovi asi nemůžete dát, tady mám takhle papíry, to je váš projekt, líbí se vám to. To by asi taky nesežral, takže je lepší pak samozřejmě to na počítači už jen sformalizovat. Právě proto je ten můj framework založený na papírových šablonách. Je jich celkem 7 plus 1, která je v podstatě přehledová o tom procesu. A je to úplně jednoduchý. Nějakým způsobem to vytisknu, vyplním. Vždycky v každém kroku se rozhodnu, jestli má smysl to formalizovat. Když ne, tak jdu na další. Třetí bod, poslední z té formalizace, který se asi nejvíc projevuje pak na tom, jak ten web vypadá, je, že věřím, že web má blíž k prezentaci než k tiskovině. Co tím chci říct? Když se budete koukat třeba takhle na prezentaci, tak ta prezentace je rozdělená do slajdů. Že? Tím jedním slajdem máte šanci říct jednu věc, vyvolat třeba jednu emoci, spojit ji s jednou asociací, vyvolat třeba jednu akci. To nedokážete třeba na papíře, když děláte noviny, že? Tam těch zajíců honíte víc. Chcete tam mít co nejvíc článků, nebudete dělat jeden článek velký a pak další, budete mít prostě nějaký prostory, layouty, tady je to hezky vidět. A web se tak nějak vyvinul od tiskovin, že? Takhle, tak jak je to vlevo, u vás vpravo, tak takhle dřív vypadaly weby častěji, než tak, jak jsou tady na té druhé straně. A ta výhoda toho, že skládáte v podstatě web jako slajdy, je ten, že přesně ten jeden slide třeba zaplní jednu obrazovku, vy řeknete jednu věc, přidáte to sdělení, můžete k tomu připojit tu akci, vyvolat jednu emoci a celkově ten uživatel má lepší přehled, líp se mu to čte, líp se mu to skenuje. Pochopitelně to asi neplatí úplně všude. Asi se takhle nedá třeba přemýšlet vždycky u e-shopů, ale třeba zrovna Bonami je příklad toho, že ten úplně není takový ten typický starší layout, tam je to řešení zajímavý. No, teď ještě jedna část, která je taky nudná, ale to jsou předpoklady, s čím je prostě třeba počítat, když byste třeba náhodou chtěli to Nodo využít. Teď ten předpoklad je, že to je nástroj, není to řešení. Nedá se říct, že já když budu mít tyhle papíry, tak navrhnu web. To prostě tak není. Je to nějaká vařečka a když dáte 5 kuchařům stejnou vařečku a řeknete, jak uvaří stejné jídlo, tak stejně každý uvaří něco trošičku jiného, protože každý jede podle svého vlastního receptu. Tudíž záleží na každém, jak ten nástroj využije. Já ho třeba používám jedním způsobem, kdyby ho používal někdo jiný, věřím, že ho bude používat trošičku jinak, že jde k němu výsledku, ale že budu třeba taky
mohl usnadnit práci, od toho je to nástroj. No, další předpoklad je, že jako každý nástroj i to Nodo není vhodný pro každý projekt. V těch botách, co mám, můžu jít do města, ale nepůjdu v nich na tu horskou túru, že? Na to si vezmu jiný boty. Znamená to prostě, že jde třeba i o velikost projektu. Na malý projekt může být to Nodo příliš velký. Vím, že třeba budu navrhovat web, který má jednu stránku a který v zásadě nemá prakticky skoro žádný obsah, protože to je třeba jenom nějaká pozvánka, tak přece nebudu používat takhle velký nástroj. Naopak, když ten projekt bude obří, tak se zase třeba nevystačím s tím, co jsem si navrhnul. Ale právě proto je tam i třetí předpoklad, a sice, že to jednou jednak zastará, ale jednak se to jednou možná třeba i vyvine, což je nějaké moje přání. Protože na webu se všechno mění každý den, takže jednou možná ty principy, které já tady říkám, už nebudou ani platit. Ale právě proto říkám, že si přeju, aby se to vyvíjelo s tím, jak se vyvíjí web, s tím, jak se vyvíjí můj přístup. A kdyby třeba vznikla kolem toho komunita, která se o to bude zajímat, tak budu hrozně rád, když budu od nich mít zpětnou vazbu a uslyším třeba, proč jim to nefunguje a proč si to třeba oni upravili jinak, aby to fungovalo, nebo proč to třeba zhodili úplně. To je všechno, co to nakonec posouvá. Kdyby všichni říkali, že je to fajn, tak to zůstane stejně, jaký to je, a on to právě zastará. Takže to byly předpoklady a teď už konečně k tomu, co je obsahem těch 8 papírů, který jsem vám tady poslal. První z těch papírů v podstatě popisuje proces, kterým já procházím, když navrhuju web. Jsem na nějaký základní schůzce s klientem a můj přístup třeba k té schůzce je ten, že si rád zapisuju věci pomocí mindmapy. Proto tam mám jako první bod právě tenhle a mám tam i popsaný, kterou tu šablonu na to použiju a čeho chci dosáhnout. Chci poznat klienta, jeho potřeby, cíle, jeho produkt a tak dále. Pak přecházím k personám, protože jsem se ho zeptal, komu prodává, chci se věnovat těm uživatelům, jaký jsou, co řeší za problémy, jak jim můžu pomoct. Dál jsou cíle, které chtějí ty uživatelé na webu v podstatě splnit. Jakou cestou se k ním dostanou, jaký obsah potřebují, aby se k tomu cíli dostali, jaký slajdy musí být na konkrétních stránkách, aby ty cíle byly plněny uvnitř těch stránek. No a nakonec, jak vlastně navrhnu ty konkrétní slajdy na těch stránkách. Přesně tak, jak jsem říkal, jak se propadá ta struktura cílů, že jdu od klienta přes jeho uživatele, přes jejich cíle, přes jejich cestu k těm cílům, až k informační architektuře toho webu. Mám třeba web, kde bude 5 stránek. U každé stránky vím, že tam bude 3 až 6 slajdů a pak už přemýšlím nad tím, jak navrhnu ty slajdy. No a pak to světlejší už je v podstatě mimo rámec toho Nodo. To už prakticky nejde na papíře předat, což je nějaký high fidelity wireframing, to znamená, že to, co já si tady nakreslím, sformalizuju v Google Docs. Je tam tvorba obsahu, grafika samozřejmě, nějaké revize, testování a tak dále. Samozřejmě všechno tohle by nešlo udržet jenom na papíře, proto, jak jsem říkal, je vždycky dobrý v některých těch bodech přejít na počítač a to, co jsem vymyslel, sformalizovat, ať už ve Photoshopu grafiku, v Google Docs třeba nějaký zápisy ze schůzek, v Xmindu právě tu mapu nebo informační architekturu. Takže to je ta první stránka, kde jsem v podstatě představil všechny ty následující. Teďka těm jednotlivým vždycky povím něco, jak to třeba používám. Ta první vyloženě šablona se týká mindmappingu. Je tam prostě vyznačený prostor, kde já si nad tím napíšu, co to je za téma, třeba název klienta, jeho projekt, jaký jsou účastníci, abych později věděl, s kým se o tom mám bavit a jakým způsobem, jestli o tom ví nebo neví. Pak tam mám prostor, kde si zakresluju tu myšlenkovou mapu. Tady ukážu jeden příklad, který zrovna byl u jednoho klienta. A pak tam mám, myslím, už jenom vždycky v patičce projekt a datum, abych si udržel přehled v tom, když těch projektů je víc a štasí se mi tady papíry, tak abych se vyznal, když jsem to dělal, s kým jsem to dělal a k čemu jsem dospěl. Součástí toho je i nějaká jednoduchá
ukázka znaků, který tam používám, aby když, to znamená, že když třeba téma zakroužkuju, úkol si dám do hranatých tvarů a tak dále, aby když to někdo vezme po mně, tak aby se v tom vyznal. Druhá šablona je ta persona, to znamená předpokladem samozřejmě, že jsme předtím došli k tomu, jaký uživatelé budeme řešit. Persona je poměrně takový citlivý téma, protože každý k tomu má jiný přístup. U velkých projektů, velkých společností s velkým rozpočtem by se asi tomuto papíru dost vysmáli, protože tam, jak říkal třeba Berka, je to o 3měsíční práci na jednu personu. Já se pohybuju v prostředí, kde tyhle zdroje nemám, takže jsem se musel přizpůsobit a mám v podstatě jednu stránku, na které se tam na ty nejdůležitější věci z mého pohledu. Říkám si, co to je za člověka, jak se jmenuje, kolik mu je let, na jaký pozici pracuje a kde. MDA, to znamená Most Desired Action, to je to, co od něj chci jako hlavní konverzní akci. Chci, aby nakoupil, chci, aby se registroval, chci, aby sdílel moji stránku, nebo chci třeba, aby si četl článek, aby ho komentoval, nebo cokoliv dalšího. No a pak jsou otázky, které mě dovedou v podstatě k tomu, že se s tou personou seznámím. Ptám se na to, jaký problém řeší. Dám příklad třeba, když bychom navrhovali pracovní portál. Tak je to člověk, který řeší to, že schání práci. To je jednoduchá odpověď. Jaký je podle mě nejlepší řešení? Co může ptát přátel, když mu nic nedoporučí, tak stejně nakonec půjde na internet a bude hledat nějaké nabídky práce. Podle čeho se rozhoduje při výběru řešení? No, tak asi se rozhoduje podle toho, že třeba na internetu očekává, že těch nabídek bude víc. To znamená už pro mě informace, že asi hledá větší rozptyl nějakých informací, nejenom jednu. Jaké jsou jeho obavy z řešení? Bojí se třeba, že tam dojde ke ztrátě osobních dat, nebo že nebude vědět, jaká bude ta odměna, nebo že nebude vědět, jestli dostali jeho životopis, že nebude vědět, co se s ním děje. S čím mu při řešení problému můžu pomoct. Nebo s čím má při řešení problému největší problém. Je to třeba s tím, že neumí napsat životopis, že neumí napsat motivační dopis, že se třeba neumí jako úplně dobře připravit na pohovor a tak dále. No a pak už se ptám spíš jakoby otázkama na mě, jak jeho problém vyřeším. To znamená, já navrhnu nějaký portál, kde bude dostatek pracovních inzerátů, já vyřeším i třeba jeho obavy, protože mu nabídnu nějaký systém, kde on si jednoduše založí svůj životopis, navedu ho k tomu, aby ho vyplnil dobře, dám mu třeba nějaký články o tom, jak by měl psát motivační dopis, jak by se měl připravit na pohovor. Už tady z toho mi vypadává v podstatě obsah, který já budu na tom webu řešit a který by mě třeba ze začátku nemusel napadnout. No a jak usnadním jeho rozhodování? Můžu mu třeba ukázat výhody toho mého portálu, můžu mu říct, v čem je to lepší oproti jiných portálů a tak dále. To jsou takový jako asi trošičku nahonem rychlý a blbý typy, ale asi si dokážete představit, že prostě pro každý projekt se dá tohle nějakým způsobem vymyslet. A když na tím člověk stráví dostatek času, tak dostane určitě nakonec do výsledku papír, který mu ohromně pomůže v těch dalších fázích, protože pak už to netvoří sám, ale nese si sebou prostě zástup těch lidí, který si vymyslel, který se může prakticky zeptat, jaký máš problém, prostě, když navrhuji tuhle stránku, líbí se ti ta stránka, vyznáš se tady, řešíš ten tvůj problém, odstranil tím tvoji obavu a tak dále. Další list jsou tzv. Prvočíslový cíle nebo goal sheet. To je úplně jednoduše seznam těch nejmenších, nebo respektive těch cílů, které už nejdou rozložit na menší cíle. U tohohle portálu by to bylo, chci nejkratší cestou najít ty inzeráty, které odpovídají mému zaměření, profesi, mému věku. A cíle toho zákazníka. Cíle toho zákazníka. Cíle toho uživatele. Tohle vychází z té persony. Po personě přichází cíle pro tu personu. Ale samozřejmě se to dá přetočit i na klienta, pokud tvoříme něco, s čím bude pracovat ten klient,
tak se samozřejmě budeme ptát taky, v podstatě bude on persona. Takže tady já v podstatě si sepíšu seznam úplně těch základních akcí, které tam ten člověk bude provádět. A to je pro mě ohromně užitečný, protože já když potom budu ten web navrhovat, tak se můžu zpětně podívat a zaškrtnout si, co jsem splnil. Jestli těm cílům v podstatě ten web, tak jak jsem ho navrhnul, vyhovuje. No, když zjistím, že tam něco chybí, tak jsem samozřejmě asi udělal chybu a měl jsem se víc dívat papíru. Takže, no a pak tam už je rovnou ikonka na stav, abych si to potom zkontroloval. Takže těch cílů může být 5, když je to malý web, když je to prezentační web, tak ten člověk v podstatě přichází pro to, aby získal informaci, aby to nasdílel, aby si to koupil a tak dále. A stejně tak těch cílů může být prostě třeba 30, když budeme budovat nějaký knowledge base nějakou, tak tam asi budeme pracovat s větším počtem úkonů, který ten uživatel může dělat. Když víme, co ten uživatel chce na tom webu dělat a už to máme opravdu rozložený na ty uvozovkách prvočísla, tak můžeme v zásadě pro každou tu akci anebo pro set akcí, které po sobě třeba následují, navrhnout jeho jakoby cestu, příběh, storyboard. To znamená, že na tomhle papíře najdeme nějaká okénka, asi 9, ještě s nějakým prostorem pro to, abych si popsal, jak se ten uživatel třeba chová a řeším jeho cestu. Co je mým cílem na tomhle papíře? Mým cílem je tady jednak zajistit to, že ten uživatel nevyplní všech 9 kolonek, protože to znamená, že ta cesta je moc dlouhá. A jednak je cílem taky to zjistit, jaký by mohl mít při té cestě problémy, na co by mohl narazit, co by mohl řešit, co by ho mohlo třeba upoutat pozornost nežádoucí a tak podobně. Právě při tom storyboardingu je problém, že třeba se to člověku už moc nechce dělat, protože nad tím uživatelem už tráví hodně času a má pocit, že v podstatě tohle už je jakoby navíc. Je otázka, asi záleží na projektu, určitě jsou projekty malý, kde třeba tohle už lze přeskočit, ale to si myslím, že třeba typicky u e-shopu je dobrý si tohle projít. Já třeba e-shopy nedělám, takže s tím nemám zkušenosti, ale odhaduju, že tam je docela důležitý, aby cesta toho uživatele byla jednak jednoduchá a jednak krátká. Ondro, to znamená, co kreslíš dovnitř do toho čtverečku, aby jsme si to dokázali představit? No, tak jako já mám nejradši, když si tam nakreslím toho člověka, obrazovku, a co dělá. Já si to popíšu dolů, abych věděl, protože po týdnu už své kresbičky ani nepoznám, ale dokážu si pak představit, na co tam naráží. Ono se docela i hodí ten storyboarding na jiné věci. Když řeším personu, můžu řešit i to, jakým způsobem se baví ve své práci se svým nadřízeným, který mu zadává nějaký úkol a on nad tím přemýšlí a pak jde někde chodbou a říká si, no ale jak já to udělám. A už přitom mě napadají další věci v té personě. Takže tohle je spíš jako, že si hraješ režiséra a hraješ si vlastně tu uživatelskou životní situaci toho člověka a říkáš si, hele, šéf mi dal úkol, že máme jít tohle z toho, kde já to asi najdu. Sednu si k seznamu, zadám to do seznamu a něco najdu. Je to hodně o empatii, protože člověk má jako problém vždycky s tím, když navrhuje web, že velký procento jeho mysli je prostě jenom jeho vlastní a on musí dedikovat nějakou část své hlavy tomu uživateli, cítit se do něj. Což třeba pro mě není úplně jednoduchý, protože nejsem úplně typ člověka, který by se dokázal cítit do někoho jiného, ale tak dá se to asi nacvičit. Další je... Další je pak obsah, informační architektura. Když jsem prošel všem tím, co jsem doteď prošel, těma 4 šablonami, tak jsem schopný říct, že na tom webu by měla být nějaká domovská stránka, když se vrátím k tomu personálnímu portálu, takže má tam být asi nějaká domovská stránka, určitě tam musí být výsledky vyhledávání těch inzerátů, určitě tam musí být detail inzerátů, měla by tam být asi nějaká registrace, nějaká obrazovka o přihlášení a tak dále. To jsou jednotlivé stránky, informační architektura, a já pak ještě řeším, jaký slajdy mají být na těch jednotlivých stránkách. Buď mluvím třeba o domovské stránce, tak tam musí být slide, který má za cíl usnadnit tomu člověku cestu k nalezení pozice, kterou hledá. To znamená velký vyhledávací box, který na sebe upozorní a říká, já jsem tady nejdůležitější,
k tomu nějaký filtry, které můžou být skrytý a po rozkliknutí se ukážou a on si může líp zadat ty vyhledávané parametry. No a nějaký tlačítko. No a to už je jakoby obsah toho slajdu. A pak zase další slajdy na té domovské stránce. Chci říct, že ten člověk tam má možnost si dělat životopis. Tak tam chci mít slide, jehož cílem je nalákat uživatele k tomu, aby si u mě vytvořil životopis. Další slide bude o tom, že chci odvízt lidi, kteří nehledají práci, ale zaměstnance. Chci je přilákat k tomu, aby se registrovali a hledali zaměstnance u mě. Další slide může být o tom, že chci říct, že ten portál má tyhle 4 vlastnosti. Takže no, samozřejmě nějaká praktická hlavička, který už ani neberu jako slide. Takže to je asi v podstatě všechno k tomuhle papíru. Já se tam dostanu ještě k tomu, že u každého slajdu ještě můžu říct, jaký má význam pro jednotlivé persony. Můžu si připomenout, proč ho tam vlastně mám, protože když na to budu koukat zase za 3 dny, tak si budu říkat, že ten slide je zbytečný. A když si napíšu, že jsem ho tam dal kvůli tomu, že zrovna mladý absolvent, který nemá zkušenosti, opravdu chce si založit životopis, při kterém mu já nějakým interakcí pomůžu, aby to vyplnil dobře, takže to tam má opodstatnění. 7. papír je takzvaný slide sheet, kde jdu zase do většího detailu. Tady já mám jako nadpis stránku, připomenu si, jaký je cíl té stránky, a pak mám okýnka jako u storyboardingu, ale v těch okýnkách nic nekreslím, tam já si jenom píšu, na téhle stránce mají být tyhle slidy. To si v zásadě přepíšu z té minulé stránky, ale jdu tady do většího detailu, říkám, tenhle slide má takovýhle cíl a má takovouhle prioritu. Protože až když jdu do tohohle detailu, tak si uvědomím priority jednotlivých slajdů. Většinou ten první je vždycky jasný, ale to, co je zatím, už člověka donutí přemýšlet, protože si říká, nemělo by to být beige, nemělo by to být níž, tady je důležité si prostě uvědomit, kouknout se o trochu beige, kde mám nějaký popsaný cíl té stránky a říct si jasně, ten slide jde naproti tomuhle cíli víc, než ten slide bude beige. Takže se dostanu do stavu, kdy už ke každé stránce vím, jaký bude její obsah z pohledu těch slajdů a jdu do ještě větší hloubky a navrhuju obsah těch slajdů. To znamená nějaký low fidelity wireframing. Dejme tomu, že jsem na domovské stránce na slajdu ten horní vyhledávání a tady už opravdu přemýšlím jenom nad tím, jak vlastně ty informace, které já tam chci mít, to znamená vyhledávací box, filtry, tlačítko, jak je tam v podstatě rozmístit. Mám tady na to asi trošičku vypracovaný ten papír, protože tohle je v zásadě výsledek celého toho procesu. Takže se tady bavím o tom, jaký mám cíl tady v tom slajdu, ten se zase přepíšu z té minulé stránky. Vím, jaký má název, mám tam potom prostor, kde mám grid tečkovaný, abych se dokázal trošičku držet rovných čar. A mám tam i rozložení, jestli navrhuju pro desktop, tablet nebo mobil, což je poměrně dobrá výhoda toho přístupu, který je ten slajdový, protože se dá mnohem líp navrhovat pro mobily. Je tak opravdu přemýšlíte nad tím blokem, který se pak může rozšiřovat a v zásadě nějak nemá žádnou kolizi s tím předchozím nebo následujícím. No a jedna specialita, která tady je, že vždycky, když nakreslím to řešení, tady na ten slide, tak si položím otázku, nebo klidně víc, který by mi asi pravděpodobně položil ten uživatel. Tady je nejsnažší se prostě zkusit vcítit do role toho uživatele a když něco nakreslím, tak si zahrát na třeba uživatele, který nemá tolik zdatností, který by se mě mohl zeptat, no a co je tady to kolečko s tím F-kem? A mě prostě napadne, tak prostě ti lidi, ta cílovka je taková, že nemusí nutně vědět, co je Facebook. Sice tam můžou chodit mladí, kteří to ví, ale ty starší to neví. Neměl bych to navrhnout trošičku líp, neměl bych tam třeba dát popisek k té ikonce, něco takového. Takže to je v podstatě smysl. No a když já si položím tuhle otázku, tak já si na ní odpovím 2 způsoby. Buď tak, že to, co jsem nakreslil, upravím, respektive přidám tam to, co vyřeší tu otázku, ten problém. No, nebo si řeknu, semhle mám las, tak já to musím nakreslit znova, protože ta otázka je docela důležitá a já jsem ji tady prostě vůbec nevyřešil. A je blbost ji tam jenom tak přidávat. Mám tam i pod tím zase legendu, aby se ostatní, co si těma papírama pak budou procházet, vyznali v tom, co to je. Jsou to taky ty typické symboly, nejjednodušší obrázek, nějaký obdélník, čtverec přeškrtnutý,
nadpis jako vlnka nebo prostě klikatá čára, text jako rovný čáry. Tady je vždycky jako na vás asi, jestli píšete už do wireframeu nadpisy, já to třeba rád dělám, abych si pak dokázal jít představit třeba rozsah toho obsahu, který je pod tím. Určitě nepsat rovnou texty, to by bylo dost náročný a pak kdybyste si v otázce, kterou si tam položíte, zjistili, že to musíte předělat, tak byste to asi celý zahodili a zapálili. No, takže tohle je v podstatě představení všech těch 7 šablon na toho procesu. Ondro, můžu? 2 témata, které si neřekl. Web versus aplikace a proč jsou to samostatné listy? Proč jsou samostatné listy? Co? Aby si se mohl přidávat. Jo, takhle, no to já budu mít ještě později. Jo. Ale jako, jo, dobrá otázka, no. Asi si jako, jak jsem dal kolovat těch 8 papírů, tak je nepředstavitelný, že já bych vzal těch 8 papírů a na nich navrhnul web. To si prostě člověk musí, že utisknout x papírů pro persony, y papírů pro wireframing. A fajn potom je, že vám vznikne nějaký dokument, který si můžete postupně, nebo na začátku se ho svázat do něčeho, do nějaké kroužkové vazby a přidávat, zakládat a máte docela hezkou dokumentaci toho projektu. No a ta první otázka byla... Web versus aplikace. No, jak jsem říkal, jeden z těch předpokladů je, že ten nástroj není úplně pro všechno. Já si myslím, že u spousty aplikací bych tady narazil, protože tam ten přístup prostě takhle nefunguje. Té aplikace, která se navíc často tváří třeba i jako desktopová, prostě neexistuje, že by člověk dokázal ten prostor rozdělit jenom horizontálně na nějaký slidy, protože tam musí pracovat s ovládacíma prvkama, musí ten prostě obsah, ten layout rozdělit nějak jinak. Takže asi pravděpodobně tady je přesně ten případ, kdybych to normálně nepoužil, respektive mohl bych ho použít třeba jen na určitý komponenty. Určitě. To je taky výhoda, myslím si, tohohle přístupu, že vy nutně nepotřebujete pro každý projekt vytisknout všech těch 7 šablon. Vy si můžete říct, ten klient je maličkatý, on mi nezaplatí čas, který bych já strávil nad tou personou, když nevezme jenom ten jeden list, ale i tím storyboardingem a tak dál. Já se prostě rozhodnu, že použiju jenom 3 ty papíry. Když si s tím dokážu vystačit, je to v pořádku. Naštěstí si myslím, že je to dělané tak, že to úplně nutně nenavazuje tak, že bez jednoho papíru nemůžete přejít na druhý. Sice to maličko možná uškodí, ale na druhou stranu si myslím, že zase jako je práce designera vždycky se vypořádat s těma omezeníma a být natolik jako schopný, aby si dokázal poradit i v situaci, kdy prostě nemá tolik vstupů, že nejsou ty vstupy třeba ani tak kvalitní, kdy mu klient nedokáže odpovědět na všechny otázky. Jo, tady je ukázka třeba jednoho hodně zjednodušeného wireframeu, který navíc úplně špatně, to je fake, já jsem to do toho nekreslil, já jsem to kreslil jinam, takže je tam i nějaký ještě obrys, který by tam normálně nebyl, že? Protože byl potaz ten rámec, který je tam daný. Ale jako podstata z toho je asi jasná, že obrázek nemusím vždycky kreslit jen jako čtverec přeškrtnutý, ale že si tam rovnou nekreslím siluetu člověka, protože vím, že tam prostě nějaký člověk bude a že ho tam chci mít. Teďka jsem v podstatě popsal smysl těch jednotlivých listů, ale co kdybyste se ocitli teda v situaci, kdy já řeknu, hele, navrhni mi web podle Nodo, jak byste to měli teda použít. No tak nejdřív si vyberu na začátku šablony. Buď se rozhodnu už z začátku, jsem takovej prostě věštec, že vím, že použiju všechny, takže si je tam prostě nasázím a všechny je budu mít. A nebo můžu být chytřejší a řeknu si, tak vezmu první šablonu a budu se soustředit na ní a až budu s touhle hotový, tak přejdu na další. Protože ten druhý krok je, že si ji můžu upravit. Já v zásadě u toho projektu nemusím po každý dole psát, co to je za projekt, já si to můžu prostě předepsat ilustrátoru, kde jsou nějaký zdroje k tomu nodu. A případně třeba, když si to vezme někdo jiný a řekne, já persony takhle neřeším, já se tam ptám na jiné otázky, tak si to může přepsat, upravit, jak potřebuje. A nebo třeba pro konkrétní projekt si řekne, tady zrovna se mi tohle takhle nehodí, vím, že tam chci vidět jiné věci, tak si to prostě upravím. No pak si samozřejmě vytisknu, různý šablony v různém počtu,
když vím, že budu dělat 3 persony, tak si vytisknu 5 listů, protože vím, že jsem mám a všechno na poprvé nedám, na první dobrou. No a pak se vrhnu pryč od počítače za prvý, za druhý s tuškou nebo pastelkama, někam se zahrabu a kreslím si, dokud nejsem spokojený s tím výsledkem. A já hledám, že máme grafika, je designér, koukám, je Ondra, od někud se to ozve. No poslední krok, a teď nemyslím, když už jsem prošel všech těch 8 šablon, ale vždycky u každé šablony je, že se rozhodnu, jestli ji sformalizuju. Jestli mi stačí, že jsem si tu mindmapu nakreslil na papír a nepotřebuju prostě z toho dělat někde závěry, které chci sdílet s ostatníma pomocí třeba Google Docs, tak nemusím, ale když vím, že na tom projektu nás dělá 5 a že třeba chtějí mít k tomu přístup a třeba to i nějak okomentovat nebo obohatit o svůj pohled, tak to radši sformalizuju. Podobně wireframe nakonec vždycky budu formalizovat někde třeba v Google Docs nebo někde jinde, abych to mohl klientovi odprezentovat a nemusel jsem mu říkat, pardon, že tak hrozně škrát.